Fotbalisté prvního HFK Olomouc předvádějí na domácím hřišti ve druhé lize výborné výkony. Potvrdili to i ve třetím zápase proti Varnsdorfu. Tentokrát ale holičtí v bílém museli na rozdíl od duelů se Zlínem a Opavou dotahovat. Ve 12. minutě totiž neuhlídali při rohu varnsdorfského stopera Cierise a ten hlavou zblízka poslal hosty do vedení. Varnsdorf hrál sebevědomě. Ve 27. minutě pálil z trestného kopu Breite a Šrom měl co dělat, aby zlikvidoval i následnou dorážku. Domácí pak zatlačili soupeře na jeho polovinu. Trestný kop Kobylíka vytlačil gólman Kovář na břevno. Holický Špilmacher pak ve 35. minutě skvostnou uličkou vyslal do úniku Bělka. Toho srazil brankář a penalta byla na snadě. Postavil se k ní tradiční exekutor Čtvrtníček. Kovář ale jeho úmysl vystihl. Holické to nedeprimovalo, ba naopak, dobývání varnsdorfské branky nabilo na síle. Kovář si však poradil i s hlavičkou Murina. Stejný hráč ale o minutu později přece jen rozjásal domácí fanoušky, když k němu přilétl Bělkem nadzvednutý Čtvrtníčku v centr. Po změně stran obrátila Holice v 55. minutě dějiny zápasu ve svůj prospěch. Čtvrtníček napřáhl z velké dálky a míč si po zemi ve spleti těl našel cestu do sítě. Domácí záložník tak dokonale napravil své penaltové zaváhání. Holičtí měli i další šance, vítěznou pojistku ale přidal až v 89. minutě Šimko. A jeho gól stal opravdu za to. Od levé postranní čáry předvedl slovenský bek nevídané solo a la Messi, vyspovídal čtyři protihráče a bombou pod břevno nedal Kovářovi šanci. Na vydřeném, ale zaslouženém vítězství prvního HFK už nic nezměnila ani dalekonosná rána Cany, kterou Šrom zřejmě trochu podcenil. Holice tak porazila Varnsdorf 3-2 a je v tabulce druhé ligy po 6 kolech čtvrtá. Tak podarilo se mi to a jsem velmi šťastný, že to přineslo 3 body a že jsme to dotáhli do úspěšného konca a vyhrali jsme. Vůbec to nebylo plánované. Tak jako mi hráči chodili, tak jsem jich zasekával a podarilo se mi takýto gól. No. Stalo nás to hodně sil. My jsme nezačali vůbec dobře a my jsme upozorňovali na Cierise, že má dobrý standardní situace a nepochopitelně jsme tam stáli, dostali jsme první hloupý gól, ale jsem rád, že jsme se potom zvedli a těch 15 minut potom jsme měli velký tlak, měli jsme i penaltu, kterou jsme neproměnili, ale bylo důležité, že jsme do půle vyrovnali na 1-1. Je škoda, že Matěj Bělek, který měl šanci velikou, že ho neproměnil, ale my jsme spokojeni za to, že jsme to zvládli, že jsme prohrávali 1-0 a já musím klukům poděkovat za to, že jsme ten zápas zatočili. Co jste říkal na Šimku v gól? Nádherná akce. To musíme říct, že taková akce možná patří do televize. S názorem trenéra souhlasíme a nabízíme Šimkovu parádu divákům ještě jednou. Holičtí díky jeho gólu udrželi 100% úspěšnost v domácím prostředí. K úplné spokojenosti chybí více bodů ze hřišť soupeřů. Snad nějaký přivezou ze Žižkova, kde tuto neděli hrají proti lídrovi druhé ligy.